je pěkné. Chápeš? Pánové, když vím, že přicházíte z dárky, je na vás mnohem lepší pohled. Systém jede, je tam ticho, nikdo o tom neví. Jako by tam vůbec nic nebylo. Nádhera. Tak ať to tak dlouho zůstane. A co u tebe? Zatím to šlape jako hodinky. Odsud až do Empire Bay máme lidi v každém článku řetězce. A hádejte, co nám začalo chodit na oplátku. Pičoty! Vaj! Tohle všechno poslali? Tohle není ani polovina. O Madon. Vyrobeno v Americe. A je toho víc. Tohle je jenom začátek. Na tomhle vyděláme ohromnou hromadu peněz, to mi věřte. A taky si užijeme spoustu zábavy. Pojďte se na něco mrknout. Hej! Andiamo, tak pojďte. Okay. Vidíte to? Ta výhra bude určitě naše. Někdo tě praštil do hlavy? To je Targa Siragusa. Nemůžeme vyhrát. Nemůžeme se ani zúčastnit. Já nás do závodu dostanu. Beda mátry. To je karocela. Aha. Tohle Čo? jsou díry po kulkách, Leo. Chce to trochu opravit, ale Pasquale to zvládne. Pasquale? Možná. Možná. Ale to nás pořád nedostane do závodu. Nejprve to auto odveze. Pak zkusíme vymyslet, jak se dostat na tak. Karocelu řídím já. Jen si posluš. Ani ty nedokážeš nabourat auto bez motoru. Co ty víš o řízení, Leo? Vím, že když řídíš ty, nikdo není v bezpečí. Jedeme No, do let's go. Pasqualovy nový dílny. Ukážu ti kudy. Hej, Enzo, uklidni se. Ty krámy na rozpadnutí. To auto nefunguje. Celý čas tlačím Včko, úplně celý čas. Tady to je, Enzo. Nalevo. Vidím. Pomal, Enzo. Je to hned tady. Nalevo. Grácie. Juj. Tak jsme tady. Už jsem myslel, že se neukáže. Mluvil si o pár škrábacích, Leone. Z tohohle si někdo udělal terč. Já věděl, že to nezvládne. Je to karocela, ne koňský povoz. Insolente. Každý stroj opravím, ať je jaký je. Kde můžeme splašit přihlášku? Nemůžeme vyhrát závod, ve kterém nejsme. Mám plán, ale potřebuju pomoc. Enzo, můžeme se dneska večer sejít v San Celeste? Budu tam. Jen mi řekni, co potřebuješ. Všeho do času. Hlavně nezapomeň fotoaparát. Kdo je to? Marquis Siragus. Siragusa. Strašně mi je horúco od toho kompu. Targa Siragusa. Přesně ten. Celý to zorganizoval. Vybral trať, dokonce dal peníze na odměny. Třeba se i vzdá místa v závodě. Concheta, jsi krásná jako vždycky. Co jsou zač? To nevím, ale zašpásovat si sem nepřišli. Osobní strážci? Určitě. Kolik? 4. 2 přišli už před hodinou. Další 2 přijeli s tím vaším kámošem. V kterým jsou pokoji? V tomhle. Enzo, abys našel dobrý místo, budeš muset projít tou chodbou. Dostaň se nějak přes ty chlapy. Buď po schodech nalevo, nebo přes důl. Když to půjde, pomůžu ti. Zás? Ja to sú len stealth mixie. Máme celý čas.
jste tu kvalitu viděl. Víte, je tu spousta podvodníků. Člověk se nemůže otočit zády. Ale ta příležitost. Můžete to prodat. Okej. Co od Ty misie? jsi tu Slam? Jak jsi to poznala? Nepatří. V balkónu na něj dobře uvidíš. Sklapni, nebo budeš litovat. On je viac pomalší jako toto. Ty jsi smutný. Perfekto. Měla pravdu. Je na tebe radost pohledět. Otoč se a ukaž se mi. Merda. Musím se dostat na druhou stranu. Okej. A teraz čo? Dobre, pôjdeme takto. Musíme asi všetky poškrtiť. Ty jsi nenapravitelná. Je stejně krásná jako ty, jak by mohla. Dobre. Super. Okej. Chceme sa rozprávať, či ten tam on stojí? A. Tak už nestojí. Už nebude stať. Bude laškať. Dobre. Bože, kam mám ísť hore? Ja som sa stratila. A, tak. Podľa mňa. Okej. Pospěš se, jo? Až to budeš mít, sejdeme se tady. Víme, naprosto nenapravitelný. Mohu se vám jen co nejpokorněji omluvit, pane. A ty nejsi o nic lepší. Špinavá holka, co se otírá o muže mého postavení, to je nehoráznost. Nemůžu si pomoct. Prosím, Nemůžu si pomoct, pane. nemůžeš vy? Zkažená ubožačko. Měl bych jít. Viděl jsem už dost. Tak už dost her, rozvažte mě. Opravdu jste na to připraveni, pane. Dobre. Jsi zdal na čas. Příště můžeš šplhat po střechách a fotografovat prasárny ty. Asi Každopádně, skříněk. tohle je naše vstupenka do závodu. Markýz nám velice rád vyhoví, až mu to ukážu. No, poďme. Ne, že bych Paskválovi nevěřil. Mimochodem, doneslo se mi, že Francouzi svoje auta přepravujou přes Janov. To dá rozum. Dá. Jenže se objevily zvěsti o stávce v přístavu. Náklad tam klidně může uvíznout na kolik týdnů. To by byla velká smůla. Hrozné. Tady je Franco, aby mě odvezl. Uvidíme, jestli řídíš stejně dobře, jako jezdíš. Tomu ver, že hej. Test drive. To už? Bude tu každou chvíli. Radši se připrav. Vážně myslíš, že tohle dokáže předjet vlak? To právě zjistíme. To neskôr bude Tak jdeme skôr. na to. Uvidíme, co s tím Pasquale dokázal. Předjeď ten vlak. Proč jsem se do toho nechal ukecat?
Ale dotáhne. Můžeme? Je to tady. Jeď, Enzo! No. A zpomalte ten vlak, no. Horím. To je v pohodě? V pohodě, keď horím. To tak má byť. Juj. Ježkovi oči. Skoro. To je nitro. Je to je nitro. Aj. Tak to má horieť? Predstavoval som si niečo iné. Jede to vážně rychle. Nie, že budem Ale na ještě tom to chce dodělat. grilovať Hodíme ho zpátky k Pasqualovi. a opekať. Proč si jako navigátora vybral Cezara? Byla to jediná možnost, jak ho nepustit k volantu. No, chtěl bys někoho jiného. Ne, věřím mu. A on věří tobě. Proto pojeli tady dva spolu. A naštěstí pro nás bude tím nejlepším navigátorem. Nejlepší. Ostatní tu budou trénovat. Aj, počkaj. Ja som tu... Znát tu trať líp než kdokoliv. Takže to závisí Áno, na mým. idem. A? Idem. A trošku. Hej, uklidni se! Ja som kľudná, no. Dobre. Ostrášil ma, co? To jo. Enzo, Cezar, pojďte si projít plán. Poďme si porodiť plán, súhlasím. Takže, jak se dalo čekat, Markýz nás s ohromnou radostí přihlásil do závodu. To je ale gentleman. Z toho, co jsem viděl, tak není. Ale posloužil nám. S autem si spokojený? Když zrovna funguje. To nech na Pasqualovi. Soustřeď se na řízení. A poslouchej Cezara, řekne ti, co za jakou zatáčkou čekat. Slyšíš to, Enzo? Musíš mě poslouchat. Já chci tu výhru. No tak to jsme dva. Ňam. To je jednoduché. Kde som? Doufám, že tenhle už plán Jaj. vyjde. Říká, že je všechno nachystané. Tak to tak bude. Že jeho mám počúvať, hej? Dali dohromady pozoruhodný stroj. Nebude tak rychlý jako ostatní, ale... Bože, takového hluku. Až budeš počítat výhry, tak už si stěžovat nebudeš. No, Bude jízda pustíte tvýho ma. života. Tak to hlavně nepokaz. Forza Cesare, forza Enzo! No poďme. No už ma pustíte. To by se mně nikdy nestalo. To čo? To čo? Důležitý to bude v cíli. Tak honem! To čo? No tak toto je halus. Posledně pravá zatáčka, Enzo. A je Pravá, to je kde? těsná. Jaj. Hele, tady můžeš si šlápnout plyn. Chvíli to nic nebude. Čo mi neradí, kde mám ísť? Tamhle bude levá vlásenka. Do Záludna. Danara miséria. Ty to auto zlikviduješ. Jakmile vyjedeme z města, je to snadný. Pořádně to rozjet. Ukaž Pasqualovi, co umíš. Tak ale ten mi má radi, čo je ticho. Co robí? No, pohode. Jen tak dál. Počkaj. Hlavní cena je naše. Juj, presne tak. Letím. Ježiš, ja veľmi letím. Pozor. Jo, parádní manévr, Enzo. Nie si myslím. Nedostavujem, máme spoždení. Tamhle u těch značek je těžká levá zatáčka. Tak Leva? To je tu. Kia. Ježiškové stehenko. Je to milostivý stroj. Z? Počkej, otačam sa. Pěkný butána, ne! Hned za ním je pravá zatáčka. No tak, Enzo, Amuni! Tyhle silnice by zvládnul i Leo. Ja sa snažím. Jeď dál! Ježiš.
Minkiony, dávej větší No, pozor. pohoda. Kolem těch skal vedou těsný vlásenky. Pravá a pak levá. Hele, Leovy holky. Práva, Pěkná jízda. Takhle to můžeme vyhrát. pak leva. Přes kolec Solfo to propal naplno. A tím popraskaj všechny okna. Další část je jako Francesca. Plní se, ale snadná práce. Snadná práce? No nevím. Se, je to choulostivý stroj. Je Tak ja som dál. kľudná. Hlavní cena je naše. To má one. Juj. Ja sa musím sústrediť. Dobre. Pěkně zostrá. Neposer to. Ježí most. Danara miséria. Ty to auto zlikviduješ. OK. Stromy. Nic, co bys nezvládnul. Kde je medzi stromy? Akože tu? Inkia, uklidni se. To bol nápad ísť medzi stromy. Další část je jednoduchá. Zvládneš projet i na mol. Teď ostrá levá a pak pravá. Ostrá levá, ale však nejde bočiť. Okej, pohode. Trošku. Já tam boural. Jednou nebo dvakrát. Za kopcem doleva. Doprava. Tím korytem. Aha. Pravo, pravo. Tak to? Danara miséria. Ty to auto zlikviduješ. Vafanku. Už idem. To neznělo moc dobře. Inkia je, netáhne to. Vydrž. Podívám se. Pospěš si. Za chvíli to chcípne. Drž to do mě, Enzo. Co myslíš, že asi dělám? Hlavně s tím pohni. Uvolnila se palivová hadička. Dokážeš to spravit? Jo, jenom musím. Aha. Fiky butána. Je to rozpálený. Mám zastavit? Ne, to zvládnu. No, však- No tak. Mám to. Jeď. No, vidíš. V pohode. To bude dobrý. Nic to není. Musíme to vyhrát. Aspoň by som to Takhle dala se můžeme hneď. vrátit na trať. Pravo, Enzo, pravo. Ztratili jsme hodně benzínu. Máme dost do cíle. To nevím. Á, chcel. Uklidni se, je to choulostivý stroj. To nech mi ho opraví, čo robí? No, pozri. Pohoda. Jo, za značkama bude dlouhá ostrá doleva. Danara miséria. No, vidíš. Ty to auto zlikviduješ. Tak sa opakujem. Nezavozte ostře doprava. Hej, pozor. Inkia, uklidni se, je to choulostivý stroj. Tak, tady na to můžeš šlápnout. Musíme No. nahrát čas. Presne, musíme nahrať čas. Teď bude široká doleva, pak ostrá doprava a těsná Počkej. leva. Jasný? Nejde. Počkaj. Dobre. Paráda. Danara miséria. Ty to Pozri, auto zkrátka. zlikviduješ. Tamhle je Restivo. Za chvíli to bude. No, on ma počká. Ježko vyvočí. Kde je cieľ? Poď sem, ty hajzel jeden. Jedeme na dobrý čas, Enzo. Je tak dál. Inkia, nenech ho předjet. Dobré. Jsme tak blízko. Super. Předjedeme ho. Jen pořád teď přijdou tři vlásenky. Pravá, levá, pravá. Už to Pravá, zvládáme, levá. Enzo. Dokážeme Pravá, levá. Netočí mi to. Minkiony, dávej Dobre. větší pozor. Pravá. Danara miséria. Ty to auto Pohoda. Minkiony, dávej větší pozor. No, pohoda. Podľa mňa som prirodzený talent na pretekanie.
Hele, Enzo! Shodněme se na kde je ten tom. fotograf? Chci se nechat vyfotit. Na to zapomeň. Je v bezvědomí. Jak si takovou vzpomínku uchováme? Nejbohatší pitomce světa neporazíš každý den. A co ta tvoje sestřenice? Nefotografuje taky? Jo, Za papíry Viděl a jsem to ji někde dole to mohlo věc. můžeš ji sehnat? Dobře. Sejdeme se u auta. Jdeme. Nejrychlejší muž na Sicílii. Kdy přijde další zásilka? Enzo, dovol, abych ti představil Giuliana Bertoneho a Elia Tricoliho, naše přátelé z Empire Bay. Empire Bay. To vám Juj. vyčíme za to auto? Aut převážíme hodně. Poslyš, Leo. Chceme se vyfotit. Neviděl jsi signorina Torisi? Byla tu s kamarádkou, ale nevím, kam šli. Sejdeme se u auta, jo? Pánové, teď mě prosím. Izabela, a jak to mám preskočit? Můžeme... No, Co pak se má... jak se jde dole? Se na tom pracuje. Počkej. Jak se tam dostala? Ahoj, Enzo. ti Já dává? ti říkal, že dokážu opravit cokoliv. Jak se tam dostala? Aha, tu, dobré. Byla to jenom náhoda. Kdyby závodili Francouzi, nikdy by k tomu nedošlo. A, Izabela. Nevěděl, že umíš řídit. Že ani jsem nevěděl, že umí řídit? Kámo, pohoda, úplně pohoda. Jak nevěděl, že umí řídit? Signorina Torisi, váš bratranec chce, abyste nás vyfotografovala. To je ale sláva, Enzo. Užíváš si to? Užívám. Díky, signorina Torisi. Doufám, že to nepřeháníš s pitím. Nechci dnešní večer o nic přijít. Je to výjimečný den. Váš otec dal všem svým lidem volno. Takže nikdo nehlídá dům? Kdo ví, co se může stát po setmění? Juj. Aha, takže ona se chce ku mně vplížit. Beťarka. Ty malá beťarka. No dobré. Narovnej se, Cezare. Ten to zabije muchy. Vždyť jsem. Ať už je to za náma. Jděte k sobě trochu blíž. Ku komu? Kým se jdeme fotit? Jaj? Aha, s ním. OK. Na, tohle bys měl držet ty. Dobrá, tak už se postavte na místa. Nehýbat, vydržte mi. Tak honem. Krásné, krásné. Aha. Aha, pozri. Kde sme sa ocitli? Ty šaty si na niekom pamätám. Ale, pozri. Ó. Zůstaň tu. Karusu! Otevři! Karusu! Hej, Ja to zbytočne nedráží. Nikdy mě nenechávej čekat na Prahu. Musím s tebou mluvit. Je to naléhavé. Koho tu máš? nikoho. Proč? Máš tady ženskou. Pošli ji pryč. Nikdo tu není. Nelži mi! Říkám, že tu nikdo není. Juj. LTT. Tak. O co jde? Můj člověk na strážnici dostal pokyn, aby se připravil na dnešní zátah v Koželužně. Merda. Máme tu zrádce. Musíš tam hned vyrazit. Varuji je a všechno vykliďte. Kdo to prásknul? To nech na mě. Musíš zachránit, co půjde. A nedovol četníkům, aby někoho odvedli. Ukapíš ty? Fúha. Toľko vecí. To neviem, či dám. Minka. To bylo sakra o fouse. Kde mám dvere? Však ja neviem dvere nájsť. Čau, signor Favar. Teď nemůžu mluvit, Flavio. Kam šla? To jsem neviděla. Však ja ani schody neviem trafiť. No dobre, počkej. Dobre, poďme na to. Musím barovat Cezara, než se rozpoutá peklo. Áno, poďme. Juj. No. Paráda. Nemal som ísť tam?
Asi sme mali ísť tam, čo? Počkaj. Ideme tu. No tak. Musím se dostat do koželužny. Však snažím sa, nie? Čo si tam rozpráva? Pekne. Pozri, mi tu teraz ide, chápeš? Pohoda. To som zás mala ísť tam. A nemôžu tu. Či nie? Počkaj, a môžem tam. Počkaj. Oh. Počkaj, že hľadám cestu. Som takú stratila. Ale už som ju našla. Na tohle nemám čas. Dáme zkrátku asi. Jaj, počkej, tu no. Oh. Angelo, odveď všechny k nákladáku a zmizte odsud. Ty to tady vyklidíš. Nic tu nezůstane. Ukapíš ty? Nenech se chytit. To nemám plán. Cezare, někdo mluvil. Četníci jsou na cestě. Musíme to tady vyklidit. Beda matry. Ježiš, tak ja si oberiem náboje. Čo mám urobiť? Jaj. Cezare, my spolu jdeme dolů. Dostaneme naše lidi ven. Vypadá to, že míří do koželužny. Merda, tam je ten padělatel. A taky lis. Aha. Aha, zase tento tu. Nezůstane tady kamen na kameni. Všechno zajistěte. Seberte každýho spiklence, co najdete. Ten smrad ti koukám nijak nevadí. Ale to oznámení ať je radši pravdivý. Však uvidíš. Hej, nezapomeň, kam patříš. Dohoda platí, ale jestli se mi připleteš do cesty, seberu tě s ostatníma. Jen co dostanu odměnu, na který jsme se dohodli. Zmizím odsud. Jde mu o prachy. Postarám se o něj. Ty varuj chlapy a najdi padělatele. Ho mám. Hej, Enzo, tady. Budete čelit síle zákona. Jak mám? Ja neviem vstať. A řekněte nám, co víte. Jinak budou následovat... Dobre. Byl tady Lombra. Viděl jsem ho s četníkama. Já vím. Ta krysa je přivedla přímo k nám. Zasranej surči. S ním to vyřídíme potom. Viděl jsi padělatele? Naposledy jsem ho viděl dole v koželužně u Ja lisu. som v ňom. Dobře. Tak běž. Zmiz odsud. Ja čo s ním robím? Ja čo s ním robím? Neriskujte kvůli nim svou budoucnost. Nebo rodinu. Počkaj, a to... Ježiš. Počkaj, a keď ich... Mám ho na mužce, teď ho dostanu. Ale prd, ja tu nie som. Jak to, že ma vidia? Nemá hlavu. No. Musíš si převinat. Aldoriti. Chápeš? Etkom sa dáva, ne? Bandaž. Přebím! Ja! Aldoriti! Čo po mne strieľa? Skade po mne strieľajú? Kade po mne strieľa? Aha! No ty hajzel jeden. Nepočkaj, však okrádam ho, Ježišmaria. Musím přebít! Vyřeďte ho ven!
jestli tam ještě je. Přede mnou se neschová. No. Počúvaj, ale... Tých je nejak veľa. Já tu kresu vypustím. To bude ťažké. Mám ho na mužce. Nemáš. Dobre. Chápeš, musela som ich zabiť. Ja proste som nechcela, ale proste normálne. Nedalo sa nič iné robiť, bohužiaľ. Čo tu zase počujem? Jak mám ísť dole? Já tě najdu. Čeda, tak kde jsi? Tamhle je! Tamhle je! To dostanu! Hej, Ty máš! Jen si to robí. Hajzel. Autoriť, moja riť. Jak sa hádže granát? Tým povedať niekto, jak sa hádže granát? Či tu bol jeden? Nebo nie? Niečo tu po mne strieľa. Dobrý. Tlačte na ně, ragazzi. Musíme ty budovy dobít. Odhoďte zbraně. Nechceme vás zabít. Juj, niečo mi lietá. Kúknúť P. Nehaď. On sa sem odpalil, tak to je haus. A ty hajzil jeden. No, dobre. Ešte je najhoršie, že potom nebudem mať kto chrániť tento svet, lebo vlastne všetkých pozabíjam, to je haus. Tu som chcela ísť na to ticho. Ale proste nedá sa. Čo? Hej. Á, ježiš. Když do něho střelil, ale on nič. Kristo, já myslel, že jsi četník. Takže nejsi jenom blbej, ale i Ještě slepej. můj. Ještě můj ma podstřelil. To nevím. Tady není. To jsou mi věci. Teda zase hore. Ještě ma podstřel. Před náma, pohyb! Čo je před náma? Pohyb. Mám ho na muž. Uj. No ale prebíjaj. Nevidím. Dívám se, kam šel. Teď si můj. Ježiš, veď sa ňo... To jaké AD dává?
Nie, počkej. No. Teraz čo? Viem toto. Už nemám náboje. Musím tu ísť zase okrádať. Kde ma vidí? Ja ho nevidím. Strieľajú. Au, do rytí. Tady. Pána. No, dobré. Enzo, díky bohu. No, Co ura. se to tam děje? Corrado bastony. Prásknul nás. Lombra je ta krysa. Ten Máme dvere? Dobře. To je Vy se teď super. vydejte ke kapli a zmizte odsud. A dávejte pozor. Teď na něj nemysli. Kde je padělatel? Dobře. Vy se teď vydejte ke kapli a zmizte odsud. A dávejte pozor. Giuseppe. Dobré. 2 proti No 1. super. Máš štěstí, že jsi naživu. To oni měli smůlu, že se poznali s mým nožem. Kde jsou ty prachy? Ve škrabárně. Skoro celá zásilka zabalená a připravená. Dojdu proto. Ty o co zmiz. S radostí. Nahoře je další. Hej no. Horní okno. Malte po něm. Musíme se dostat k těm dveřím. Papa kůlu. Jseš mrtvej. Sem nahoru se nedostane. Mimo. Tak ale on neumírá. Umrí. Vypuďte ho z toho krytu! Poď, on po tebe strieľajú, máš čas. Dobre. Celý ten. No mi musel utekať. Kvôli nemu. Dobre. Musí počkať. Ideme ďalej. Hop. Enzo! Skanulu! Lavo! Čo ide? Řeky bután! No, strieľaj. Suka, Minkia! Cezare! Daj! To auto. Jsou v něm všechny prachy. Už teď je kurva mrtvej! Jedem! Apni na to, Enzo! Nemáš šanci mi ujet! Zasranej hád! Vykuchám ho jako rybu! Počkej, ale že to auto nejde. Krysa skurvená! Žádný čest! Je to zvíře! Pozor! Řetníci jsou všude! Tlačím celý čas Bčko a Tuhle nejde. zasranou díru už nechci vidět! Ježiš, ale čakaj, ja nezabijem aj sama. Co to Takže kurva po mne dělá? strieľajú. O, Minkia! Co to kurva dělá? Takže kam mám ísť? Enzo! No tak toto bude ťažké. Vicky butána! Minkia! Do prdele! Myslím si, že ma počká. Pořádku, to už víckrát nedělej! Všechny ty... No tak, Enzo, přidej! Ježiš. Něco s tím autem je. Muselo koupit kulku, nebo skákalo přes zastranej kolo. Přijde. Počkaj ma. Prosím, tuhni trochu. Nesmíš ho v té mlze ztratit. Jeď blíž! Snažím se. Vicky butána. Přes tu mlhu nevidím ani hovno. To na tom ten jednooký kudiony bude ještě hůř. Jeď dál! Ježko vymočí auto. Minkia, vězení. Viděl tam padělatel. Dobre. Takže hledal Joseph toho, No aby môže ho spal. zastreliť. Nebo mu došlo, kdo si. To je možné. On a jeho brácha by udělali cokoliv, aby mě nejenom tebe. Vyjebali s náma všema. Proč se musí všechno Môže takhle proste srát? cúvnuť. Ta tiskárna Tam máme peněz nás ísť. mohla udělat boháče. Teď hlavně musíme dostat z toho bastáci.
Však idem, počkej, ja celý čas Bčko držím. Proč to kurva nejede? No, to sa pýtam aj ja. Proč to kurva nejede? Musíme zrychlit. Udělej něco. No to potlačme. Jestli tomu chceš pomoct, tak běž tlačit. Ježiš, to čo toľko aut? Kde je? Musí tu být. Nemá kam jinam jet. No to ja však ja hovno vidím. No dobre. Počkaj, nie, strieľa sa tam. Však ja nevidím. Čo tu kričí? A kde je? OK. Ja sa snažím, viem, že to tak nevyzerá, ale snažím sa. Zabij mě a rozpoutáš válku. Dobre, zabij ho. Můj bratr tohle údolí roztrhá na kusy. Až se lidi dozvědí, že si porušil omertu, budeš stejně mrtvej. Tvoje slovo proti mýmu. Jak dlouho už děláš s četníkama? Nebo to celý vymyslel Spadaro? Proč se prostě... Bastardu. Good night. Byl to Caporeggi, meče. Byl to hlavně Surgi. Krysa. Tohle nás vyjde draho. Štěstí, že s tím nemáme nic společného. Oh, it's so hot. Je tady. Vítej. Welcome. Jako přítel ručím za tvé bezpečí i bezpečí tvých mužů. Tak, proč jsem tady? To jistě víš. Obávám se, že mě budeš muset poučit. Teď je čas mluvit na rovinu, Bernardo. Tak si to pojďme vyříkat. Žádám, aby došlo k nápravě. Tohle je lež. Jestli to Corrado udělal, pak jednal sám. 907, stále som nebola na tomto svete. Poďme ísť ďalej. Amore mio. Musíme si dávat pozor. Celou noc má lidi u brány. Nějakou dobu tě nebudu moct navštívit. Věz ale, že tě navždy a z celého srdce miluji. Izabela. Barone Fontanello. Prosím. Tudy. Dále. Rafael, posaď se. Cokoliv si přeješ probrat, můžeš bez obav zde. Časem se to stejně dozvědí. Dobrá tedy. V mé továrně u Kolecolfa jsou jisté potíže. A jaké potíže by to měly být? O ničem jsem neslyšel. Stávkující dělníci mají nehorázné požadavky. Výroba se zastavila. Továrna stojí. Něco se děje s tvým člověkem Lorenzettim. Lorenzetti je přítel. Důvěryhodný muž. Už léta tam udržuje pořádek. Situace se zjevně změnila. Protože za tou stávkou stojí údajně přímo on. Tomu se mi nechce věřit. Možná uvěříš tomuhle. Samozřejmě bez podpisu, ale může zatím být jedině on. A dělníci dostávají příkazy od něj.
Dobře si udělal, že jsi mě na to upozornil. Děkuji, Rafaele. Ale musíme to prošetřit. Postarej se o to. Dobře. Dejte mi chvilku. Pojď, Enzo. Projdeme se. Jdeme. Vincenzo Lorenzetti. S Donem se zná už od dětství. V 90. letech se mnou ve Fontanelově továrně potlačil stávku. Tohle se vymyká jeho povaze. Zkus ho vypátrat, ale jdi na to opatrně. Bude vědět, že ho hledáme. Najdu ho. Můžeme to urovnat. Poptej se kolem. Lidi možná něco zaslechli. A promluv si s Tinem. Má oči všude. OK. Au. Tu? Je tu. Juj. Roberto, ve Fontanelově továrně v Kolecolfu došlo k nějakým potížím. Neslyšel jsi něco? No, z těchhle míst se toho ke mně moc nedostane. Zdá se ale, že teď jsou potíže všude. Dobře. Grazie. Jdeme tam. Prej si Spadaro přivedl lidi z Agrigenta. Jen netrpělivý, vždycky byl. Už to nebude trvat. Gaspare, ty jsi z Kolecolfa, že jo? Neslyšel jsi odtamtud teď něco? No, co vím, tak tam zavřeli továrnu. Spousta lidí je bez práce. Nejspíš potíže s odbory. Bývalo to tam špatný. Dobře. Grazie. Musím najít toho Lorenzettiho. Pojedu do Kolecolfa. Hodili by se mi posily. Nemůžu. Strýc nás chce šest na obchůzce, kdyby si Spadaro chtěl něco zkusit. Víš něco o Lorenzettim? Jenom to, co jsem slyšel. Vincenzo Lorenzetti. Předák v Kolecolfu. Zkus promluvit s Paskálem. Opravuje jim tam v továrně mašiny. Promluvím. Dej na sebe pozor, Cezare. Ty taky. Oči na stopkách, nůž na dosah. A už je to válka. Počkej. Jen tomu tak nikdo nechce Posun se. říkat. Počkej. Aspoň zatím. Zná někdo z vás Lorenzettiho? Vincenza? Co vím, tak dluží spoustu peněz. Ježiš, to musím ísť fakt dokolo po schodoch. Bože, som ztratila. Au. Aha, tu je. Čau. Stoj, stoj, nie, stoj, stoj. Co se Hej, děje? Stop, stop, Jdi na stop. to, pospěš si. Hej, stoj. No, Předpokládám, že chceš probrat našeho přítele Předáka. áno. Počkaj, hneď ako nájde Luka večko. po mně chce najít Výborně. Lorenzettiho. Až do dnešního dne se o něm moc říct nedal. V Kolecolfu má milenku. Starou pomocnou kuchařku Angelíku Vaccaro. Ještě něco? Má bratrance. Kamila Buržia. Je to socialista. Odborář. Možná v tom má prsty. A přiveď ho sem. O zbytek se postará. Ňam. Nemá zóne konia, alebo auto, alebo niečo pojazdné. Počkaj, už viem. Tu na ne. Super. Môžeme ísť. Počkaj, kde sú dvere? Počkaj. Aha. Hopa. Skoro. Dobre. Co tě sem přivádí? Pôjdem dole. Aha, takto. Čau, Pasquale. Potřebuju jenom informaci. Znáš Vincenza Lorenzettiho? Předáka z Kolecolfa? Jo, toho znám, ale už se nevídáme jako dřív.
Když jsi ho viděl naposledy? Před pár měsíci. Možná díl. Zkus jeho bratrance. Kamila Burja. Bydlí v Kolecolfu. Ten něco vědět bude. Určite tie kilometre pribúdajú. Tu dá čo zle, nie? Počkaj, ja som sa normálne stratila. Aha, počkaj, to je železnica. Ďalej! Zahrám sa na vlak. Ja som ako blesk. Asi tam som mala ísť, čo? No, pozri, aha, našla som to. Vidíš? Easy. Easy. Vidíte? Ste sa bali. No. Teraz čo? Áno, dobre, tak choď odparkovať konia, pôjde. Skurvený bastády. Pozor. Dávejte pozor. Co je v našem Však... nejlepším zájmu. Teď už jsou horší než klan. Dobre. Stoj. Stoj. Co tu chcete? Hledám Vincenza Lorenzettiho, signora. Tak to akorát ztrácíte čas. Je Vincenzo uvnitř, signora? Není. Včera večer si šel zahrát karty. Od té doby se nevrátil. Nejspíš musí řešit všechny ty problémy v továrně. S kým hraje ty karty? S pár pitomcema z města. Toniem, Sebastiánem, je jich celá parta. Jsou nerozluční. Grazie, signora. Dobre. Tohle není práce Lorenzettiho, kdo to víš? Co pak si Stoj. jsme s ním hned, ale on nechtěl. Stoj. Hledáte někoho? No takhle neviděl. Camilo Burgio? Hledám Lorenzettiho. Jsem přítel. Nechte mě hádat. Patříte k Fontanelovi. A vy k odborům. Pomáhal jste Lorenzettimu s tou stávkou? Jen kdyby. Prvně jsem o tom slyšel od něj, když odháněl lidi od brány. To nedává smysl. To si pište, že nedává. Vincenzo odbory nesnáší. Skoro se mnou kvůli tomu nemluví. Hele, jestli chcete něco zjistit, promluvte si s jeho kamarády karbaníky, Toniem a Sebastianem. Jsou spolu skoro každý večer. Grazie, signor. Promluvím. Dobre, takže idem tam. OK. Som rada, že mi to ukazuje ako debilovi, takže to je celkom fajn. Wow. Je někdo z vás Tonio nebo Sebastiano? Neviděli jste Vincenza Lorenzettiho? Jasně, včera večer. Hráli jsme u něj v kanceláři karty, jako vždycky. Pak se tam objevili ty hnusný bastády a vyhnali nás. Co chtěli? Netuším. Vincenzo by nikdy neskončil hru, když vyhrává. Kancelář je nahoře na kopci u studny. Běžte se podívat. Grazie. Jsi tam? Musí to jít i jinudy. Aha. Ale čo? No, super. Tenhle bordel nespůsob. Fiky pután. Tady bych to měl proklepnout taky. O tomhle musí Tino vědět. Spadárovci. Vy jste ten, kdo hledá Lorenzettiho? Prosím, tudy. Hej. Ukážu vám to. OK. Podívejte, tamhle. Jestli hledáte Lorenzettiho, tak... V továrně jsou ozbrojenci, co to tam rozebírají. Lorenzettiho odvlekli do Fontanelovej kanceláře. Zamkli bránu. Nějak se dovnitř dostanu. Udělal jste dobře, že jste mi to řekl, signore. Teď už se o to postarám. Proč musím venku vždycky trčet sám? Aha. Počkej. Jaj. Poď. OK. Dobre.
Hej. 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 Víš, že Lorenzetti patří. Čo? Haló? To dostal z mŕtvych? Čo robí? Jak som... Ach. Dvakrát do škrtidie ako dobrá halus. Rychle respawn. Tomu ver. Samozřejmě, že ne. Proč taky? Lorenzetti stejně není tak důležitý. Ne, starosti bych si dělat měl, stejně jako ty. Dobre. Sú tam dvaja. Tak hodím mincu, že? Poď, poď. Tohle tu nenechám. Mám štěstí. Dobre. Dobre, tu. Ideme ukradnúť pri jedného. Potom druhého. Bude trvat kolik dní, než to tady celý vyčistíme. To je moc dlouho. Dobré. Lidi se začnou vyptávat. To šéfa oči. nezajímá. Jestli jeho ne, tak mě taky ne. Ešte si povzdychni. Pôjde. Sa vybaš. Juj. To nie. Ten je proti mne, či so mnou? To mám zaškrtiť? A nič. Asi ho zaškrtím, lebo mi tu zavadzia. Okej. Prachy zdarma. Tady je! Tamhle je! Tak lebo však cez tie prekažky nevie hádzať mince, ja tu nechápem. Kill the sparrows. Jak ti mám... Či nemám dvere? Ja to si berem.
No teraz čo? Sahal bych, že tu bude. Já tě najdu. Ja... Okay. Zamyslel že to. Tento čo? Ty jsi Lorenzetti. Co se stalo? Ten parchant mě tu držel. Mlátil mě. Všechno vzal. Il Merlo. Byl tady? Vyhnal dělníky. Chtějí zmáčknout fontanelu. Dobře, tranquilo. Můžeš chodit. Ne. Lorenzetti. Lorenzetti. No. Merda. Caruso. Caruso. Asi nedýchá. No, Si to nerozchodí? nedokážeš pomoct kamarádíčkovi. Nebylo by to poprvé, co? Jaký bután. By to poznal na kilometr. Toho vašeho fontanelu Pravda. vymáčkneme jak citron. Už teď skončil. Tak vylez. Všechno ti vysvětlím. Ne? No dobře. Vykuste ho. Aha. To čo idú robiť? Merda. Musím odsud vypadnout. No, ja sa neviem hýbať. Čo mám robiť? Ježiš, oheň. Teď ho dostanu! Přebíj! Celý se to propadne. Oh. No. O. Restaura. Čo ja to mám teraz s tým robiť? Ticho. Tady se. Mám prázdno, přebíjím. Běžen toho ven! Měl jeden. Házím granát! Postup! Dobre. Podívám se tamhle! Mám ho! Nemáš. To nemyslel, že nemáš. Dobre. Dobre.
OK. A tento čo? Někam se chystáš? Zbláznil ses? Vždy tu uhoříme oba. Ne, když tě vyřídím rychle. Ježišmarja, zase. Potřebuješ umravnit, mladé. Au. Však z... Pohodě. OK. No, ale chápeš? Je stlačím space, ono mi to dává zle onu. Space, či shiftom sa one, nie? Víš, že mě neporazíš, Karusu. Že mě nevím, počkej, já stlačím ten shift a to nejde. Šetři zdechem. Dělej. Počuj. No dobré. Nerudíme full focus. Tohle ti dlouho nevydrží. Aha. Debil. No. Dáváš. No. Tak. Super. Je dorezaný, popálený, ostrieľaný. Krásny život. Podľa mňa super. Hotová dovolenka. No. Předák je mrtvý. A taky spopelněný. Co se stalo? Karusu našel Lorenzettiho zbitého k smrti. Spadárovi psi továrnu vybílili. Chystají se na celé údolí. Ty keci o tom, že ta koželužna byla samostatná akce toho smrada, už tehdy v tom jeli. Butanara miseria. Fontanella je vyřízený. Ať už znamenal cokoliv, je to pryč. Teď jde o nás a Spadára. Ta Butanaca měla chcípnout už tenkrát. Vendeta je nevyhnutelná.